Dobrý den vám přeju. Krásný dobrý den. Pokud bych mohl poprosit figuranty, páni rozhodčí, chtěl všechny dneska přivítat na svodu chovných psů a fenierského ovčáka, který jsme uspořádali ve spolupráci s klubem německého ovčáka Moravskoslezskou pobočkou a krajská organizace Českého kinologického svazu Moravskoslezského kraje. Úvodem bych rád přivítal zástupce pobočky klubu německého ovčáka, předsedu pobočky pana Mariana Pekárka, pana rozhodčího Vítězslava Fialu a teď už ty, kteří se tím svodem a vašimi psy budou zabývat. Jako rozhodčí exteriéru pan inženýr Karel Strohal a pan rozhodčí pro povahy pan Luboš Jánský. Já musím tady v této chvíli pozdržet, propozicí byla psána paní Jana Hořejší, bohužel předevčírem volala, že díky těžké výloze skončila na kapačkách. Prý nic vážného, bude v pořádku, ale tenhle ten víkend bohužel přijet nemohla. Figurovat budou pan Michal Řehoř, David Hanel, Libor Kostera a Radek Kurta. Já teda jsem strašně rád, že všichni tyhleti pánové mohli přijet, že si udělali ten čas a protože když jsem přišel, když jsem tenhle ten svod chystal se s týmem lidí, takže si říkají, ty budeš něco chtít. A ti, kteří nám nakonec něco dali, ty musím představit úvodem jako největší a pro mě, pro nás hlavní sponzor této akce, firma Best, Líheň Kuřat, Opava, paní Dana Pikasová. Nechceš nám něco říct, Dani? Nechceš nám něco říct? Nechce. Tak pojď k nám. Samozřejmě billboardy, které jsou za náma, manželé Hruškovi, firma Kanis Prospekt Bohuslavice. Firma Funfresh, Stas SRO, prodejkrmy a vyhradní zástupce firmy Belkando. Pokud byste chtěli nový bazén, tak vám ho vykope firma Michálek, jeden ze sponzorů. Michálkova bere objednávky v kuchyni. A tím teda doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Samozřejmě Moravskoslezská pobočka klubu německého ovčáka věnovala pohání pro nejlepšího psa, nejlepší fénovou svodu. Teď jsem málem dostal přes ústa, protože jsem zapomněl na toho, který stojí hned vedle mě. Firma Raddog, ceny pro oceněné psy a feny v obranách a pro cenu figurantů. A co se týká ostatních cen, tak ty řešila krajská organizace Českého kinologického svazu Moravskoslezského kraje. Já se přiznám, dovolím si při této příležitosti udělat jednu věc, a protože přece jenom tady krajská pobočka má celkem výrazně v republice fungující mládež, a nejenom za tu mládež, ale i za ty roky předtím. U příležitosti jednoho jubilea jsem se rozhodl tady tuhletu akci využít k tomu, abych mohl předat bronzovou plaketu nejenom za mládež, ale i za spoustu dalších činností pro Moravskoslezskou kinologii. U příležitosti jeho jubilea, je to žena, tak to nebudu říkat, těch 30, paní Dagmar Čeplové. Konečně vidím, že se mi předávání plakety aspoň jednou povede jako překvapení.
Děkuji. Děkuji. A teď, co se týká organizace. Původní verze, která byla v propozicích, že budeme nastupovat na statiku, s tím, že na tu statiku budou vždycky nastupovat potomci jednoho otce třeba. Nám trošku rozbili 4 haravé feny, které bych tímto poprosil na statiku i na obrany, budou poslední. Přece jenom jsou tady chodní psy, krycí psy, aby jsme jim trošku tu prezentaci neskazili. Takže haravky poslední, tím pádem se nám rozbily ty dvojice, trojice po jednotlivých otcích a proto nastupovat budeme podle katalogových čísel, tak jak je máte na sobě, od 1 po 49. 49 je číslo, které není v katalogu. Tady se musím veřejně omluvit, nejenom na tiskařského šotka, ale i na mě, protože nám uteklo, že jeden ze psů nám utekl z katalogu. 49. Přijdete, prosím vás, po hřišti, tady se udělá statika, pan rozhodčí Strouhal vám řekne, jakého máte psa, nebo nám to řekne. Sebráně budeme vcházet a tam je branka, jak je ten žlutý pytel vzadu, tam budeme odcházet dokola, jo? Hlavně u těch statik to možná bude i jedno, ale hlavně pro ty obrany. A samozřejmě poprosil bych pomaličku, ať se nachystá číslo 1. Jednička se hárá, takže číslo 2. Kam budou nastupovat? Tady? Pane rozhodčí, jak budete chtít? Tady, ne? Tady, aby ti lidi na to viděli. Tady je můžeme postavit, to No, aby znamená. na to viděli. Představuje se nám kategorie číslo 2. Je to dlouhosrstá fena sítě vlkošedá. Mohla by být výraznější v kohoutku a prostornější v zádí. Při tom vybírání partnerů, tam samozřejmě u těch dlouhosrstých musí dlouhosrstý na dlouhosrstého, tak tam v podstatě u těch pracovních linií v současné době ještě je trošku menší výběr. Typu velmi dobrá požadovaná síla kostí je na hranici výšky. V podstatě těm předkům se vyjadřovat nebudu, to už tady padlo. Kategorie číslo 3, Bonnie Daklar. Kategorie číslo 4. Fena Cesi suché lasce. V podstatě je to výborná fena, která je po Ferrari von Agilofinger. Nahoře je významný plemeník německý Quen von Leroy. Velmi pěkné stavby těla, suché stavby a katalogové číslo 5. Fena na výstavě hodnocena známkou velmi dobrou. A je to fena po známém psovi Pasko ze Svobodného dvora. Je to sítě vlkošedá fena, má taktéž to kvéčko sítý pigment na bonitaci, jinak má čistý kód jenom barvu, položená, středu by mohla být snad výrazněji zauhlená. Katalogové číslo 6. Je to citadlový dům, je to černá ze znaky. Kohoutek, za kohoutkem je mírná jamka, která se nám povětšině objevuje spíše u těch linií exteriérových. Záď je dobře položená psů a dole je fena našeho Nestora, standy vodičky, který rád využíval Sadraga Egilius. Takže pevně jsem se vyjádřil, děkuji. Jako další kategorie číslo 7 nastupuje Cora Dalipo, hodnocená taktéž na výstavě velmi dobře. A dole Dago Tobány přes Polikedor. Tady bych opět ty feně přál to, co vytýkám téměř všem, a sice plochý kohoutek, mohla být výrazně zaudená při volbě správného otce. Striebornej zátoky, abych byl přesný. Fena, která je po psovi, který působil zde ve vaší oblasti hodně. Takže tato fena je na výstavě hodnocena taktéž velmi dobře oproti předešlým fenám. Dobře. Dobrý den. A je to koridlový dům, kategorie číslo 9. Je to fena znakatá,
o 5 dole před otce Jimbim Talka Marta a v současné době by mohla být poněkud pevnější ve hřbetě. Zádě dobré polohy, korektní hrudní, rameno by mohlo být poněkud delší, vzadu je velmi dobře uvedená. Blíží se nám představitelka volského chovu, Dalška Volkar, katalogové číslo 10, takže byl zřejmě dobře prodán. Tak jako většina těch. To se týká Boleho Janaka, který byl velmi úspěšný, jak na VSV, tak na Bundesprüfungu. A nyní se nám blíží další představitelka, Fena, která byla letošní předváděna na klubové výstavě vítězů, hlavy velmi dobře vpředu, vzadu uhlena, korektních postojů, korektní fronty. S dobrým vykročením, výrazným posunem. Tak, děkuji. Protože nevždy ty vztahy mezi těmito dvěmi skupinami jsou růžové a lepších představitelek linie pracovních psů Fen, mém kdysi oblíbeném psovi Thor, Opavia Ho, Eluta Molvíze, to velmi dobře pigmentovaná, sítě jako Fena s výraznou hlavou, s nátělným kohoutkem, pěknou hřbetní linií. Děkuji. Takže katalog číslo 17, ale dole přes mačku je opět známý, hodně využívaný Ingolf von Karthago. Fena je normálně pigmentovaná, má ta barva U tady. Kohoutková barva by měla být tak jako u většiny, že poněkud výraznější ten kohoutek a i v pohybu, jsou důležité pro pohyb a především vydatný klus. Fena po Kenovi mise jako som, kamene a po Quinta Zaskonu. Ovšem méně výrazný kohoutek, rovný pevný hřbet, vádě by měla být prostornější, středu je dobře, vzadu je velmi dobře zauhlená a předvádí nám velkošedou Fenu, která má požadovanou sílu kostí, ta barva je na rozhraní, má rovný pevný hřbet, vzadu kratší záď. Hrudník je dobře formovaný, ta kohoutková krajina je opět dole přes matku je Norman Egidius. Fena je suché stavby těla, požadovaný výraz v hlavě, kohoutek je znatelný, Fena má pevný hřbet a dobře položenou, ovšem kratší záď. Uhlení hrudní končetin, kdy ramení kostí měla být delší a šikněji položena. Volej. Z Danaru. Zavolej na ní. Fena, to je pošňátka, není v optimální strstí. Když stonem předu je dobře, tady je velmi dobře zauhlená, je to velmi dobrá představitelka pracovní linie. Děkuji. Já bych v tom poradí dál pokračovali psi. Klid, Dani, zavolej si to. Mami. Ano. Super. Lépe utvářená, pes má na psa suché stavby odpovídající hlavu té horní partii výhru skál. Zajímavý, to je Falco von Weiberlich a ta horní strana všechno ratastiková. Hora, dole až třetí pozice. Tak, děkuji. Chcete říct Patrika Laňského, ale máme tam kabin, který je po Rajkovi vždycky stále. Dole je opět známá Fena Filka Galána, uzdaný z Hidalgo a velmi dobře propracován na západnějské linie, pes má výraznou hlavu, už to taky není žádný mladík, jak se dívám.
ale až do tohoto věku. Děkuji. Je to Art Moravia. Na starším věku, dá se z mého pohledu byla škoda, že uhynul poměrně brzy. A takže i tady u tohoto psa, panda, který dnes tak samozřejmě je poslední a nelze využít, při své dobré povaze zlepšoval jednoznačně exteriér u svých dětí. U tohoto psa taktéž on je dobře hodnocen. Dlouhosrsté Asko Australian Guardland číslo 27. Dole tam máme ještě Tomas pohraniční stráže v třetích generacích. Pes je velmi dobře pigmentován, na výstavě je hodnocen známkou výborný. Já bych u něho především vyzvěl jeho výšku, kterou nám předepisuje standard. Takže jak jsem říkal, pes odpovídá hodnocení, výborný, neviděl jsem ho v pohybu, ale zřejmě to tam bude dobré. Pes, kdy je tam otřen Dagos Klitko a Rovra, který tam ustájen nahoře přes Daga jeho otec von Weimerblík. Pes je hodnocen na výstavě jako velmi dobrý, kdyby nemohli být tvrdší, ale pes má dobrý výraz, ploší, kohoutek má rovný, pevný hřbet, ta záď dobře položená, ovšem krátká. Já vím, že ono se to nám katalogové číslo 29, je to v podstatě účastník celostátního svodu chovných psů a ten z předvedený kontrolní výkon a z těch 10 jsem ho pak vybral jako nejlepšího, tak jsem sám zvědav a zda se nám bude prezentovat opět tak pěkným výkonem, jako tomu bylo v loňském roce. Dole především přes matku velmi využívaný a vytěžovaný vape. Pes je dneska již 7letý a mírně upadající hřbetní linii pevný, která je pevná. Tam prakticky dole přes matku je známý německý pes Uran Morbeck. Děkuji. 31, Car Moravia Goha, těch předků až třetí generaci se nám objevuje tady ještě Ingolf Kartágo. Pes je vysoký s velmi dobrou hlavou, kohoutek by měl být výraznější. Ti, kteří si nepřejí hromadit dále německou krev, pro tyto je pes využitelný. Děkuji. X Best of the Gods, vysoký pes, velmi dobře pigmentovaný, což samozřejmě ten pigment tam. Formovaný hrudník je velmi dobře, pes je vzadu i vpředu velmi dobře uhlen. Na své potomstvo předával velmi dobrý pigment, poměrně tmavé masky, což tento pes taktéž splňuje. Velmi dobré pracovní schopnosti. Z výkonu se hodnotí tak jejich exteriérové vlastnosti. Pes svým původem z Jižní Moravy z Čejče, kde to uhlení není nijak enormní a hlezení klouby tedy budou pevné, silně pigmentovaný, znakatý pes, vnější. Předu je dobře, vzadu je velmi dobře uhlen. Katalogové číslo 35, Eiko von der Magie. Je to pes německé provenience, Daniel von Leperhof. A dole přes mámu jde Dago von Belwitz. A dole Ingolf von Kartágo. Takže převážně německý rodokmen. Je to poněkud starší pán,
má slovenskou bonitaci, no jich poněkud výraznější v kohoutku by mohl být, ale celkově má velmi dobrý výraz, velmi dobrý typ, velmi dobrou výšku. Má požadovanou sílu v kostech, zádě mírně kratší a s lehkým sklonem. Postoj vpředu je dobrý, korektní, vzadu taktéž. Děkuji. Je to plot z malebných hvozdů. Je to vysoký pes, který na výstavě byl dřívější doba hodnocen známkou výborný, a Eron, Matroš, kteří byli v podstatě více využíváni v chovu. Pes má znatelný kohoutek, pevný hřbet, dobře položenou záď. Tam je vidět, že ten hřbet, bedra a záď jsou provázaný celku bez rušivých momentů. Předu je dobře, vzadu velmi dobře úhlen. A Grim Suché lasce, tedy chovatelský pokus Václava Kašinga, koliduje s oběma liniemi, jak exteriérovými, tak pracovními. Je to pes, který má velmi dobrý pigment. Pes ovšem vede velmi úspěšnou krev Javíra Fontálka Marda. Katalog číslo 39. Co se týče výrazu hlavy, tak tam je dobrý výraz, je to samčí hlava. Sníh je dobře tvarován, vzadu je velmi dobře úhlen, předu bych měl výhrady k úhlení hrudních končetin, nahoře, kdy úhel mezi lopatkou a ramenem je poněkud široký a ta ramení kost by měla být šikměji položena a měla by být především delší. Katalog číslo 40, je to pes, který má kód 5CX, výrazně pouští, odpovídajícího typu výrazu. Kohoutek by měl být výraznější, to znamená, opět se musím vědět, že to rameno je tam kratší, mělo by být šikměji položeno, úhel je tam. Pes je hodnocen známkou dobře, zřejmě v pohybu určité nedostatky byly a jak jsem již u předešlého poslal dole. Je to pes po svého času, je opět známá a velmi úspěšná fena, co se týče závodů, je to Kodeta Galán Nalak. Dole přes babetu tam je Tasponaus Milinda ze známějších psů. Ale Lukas z Vrtovské doliny je hodnocen na výstavě jako výborný, je to velmi dobře pigmentovaný pes, suché stavby těla, celkově pevný, ta mohla být poněkud, ale pes je celkově pevný, předu by mohl být výrazněji zaúhlen. Jedná se o psa Percy Mihapa, má čistý kód, na které se dříve i v těch exteriérových liních dělala příbuzenská plemenitba, protože se docházelo již tak k zužování krevní základny, že do budoucna již muselo přicházet k těmto krokům, tak jak v současné době byl vytažen z této linie Remo Fichtenschlag a další psi, kteří velmi dobře navázali. Číslo 44, Ronia Ifto. Tady je to otec, který taktéž působil tady ve vašem kraji Haras, Vogelsberger Siedhang, po výborném paskovi pod Salztalblick. Tady vidíte, že tak jak u některého tam jsme řekli, že je prost německé krve, tak tady mimo dvou českých fen máte celý zaúhlen, ale jako celek pes odpovídá svému hodnocení. Děkuji. Kategorie číslo 46, celou Draho. Hodnocení na výstavě je velmi dobrý, je vysoký, s výroznou hlavou a
méně výrazným kohoutkem. Ten kohoutek je ploší, za ním je mírná jamka. Máme rovný, pevný hřbet. Hrada samozřejmě z mé strany nemůže být jiná než zúhlení končetin, ať již hrudních, či momentálně pánevních. Pes, který krevněje. Dobře, paní hygieniku odešli dělán. Dole přes Kringa Monvize ovšem opět téměř všudy přítomný tampon Rindalho. Tento celočerný pes neutuchajícího temperamentu má suchou stavbu těla, méně výrazný kohoutek, pevný hřbet, záď je samozřejmě při dobré poloze, tak jak jsem to napsal, zkrátka. A předvádí nám opět exterior linka, jedná o psa Iluzen, který má čistý bonitační kód. Pes je dneska již nežijící, pigment je velmi dobrý, znatelný kohoutek, pevný hřbet, dobře položená, méně kratší záď, dobrý hrudník, korektní fronta vzadu. Myslím si, že hodnocení, které dříve obdržel, odpovídá. Děkuji. Účastník taktéž posledního svodu, který jsme měli, celostátní, a je to pes Tim Mihapa. Je to vysoký, jeho otcem je v podstatě známý na našich výstavách svého času prezentující Ikar Mihapa, který byl synem známého Kanda von Steffenhaus a především třetí generaci sám Thermodos. Dole byla Peggy Zagiru, která je, jak vidím, dneska je i ve velmi dobré srsti a velmi dobré kondici. Tak, děkuji. Tím jsme skončili takové velmi krátké letné světné seznámení se s jedinci. Inženýru Strohalovi za statické a představení psů. A pokud se vám to líbilo, tak si můžete předvedené psy koupit v katalozích. O 11:30 začnou obrany. Děkuju. Thank you.